Třetice. Dokáže mluvit o silných strojích. Soňa Jindrová sleduje mistrovství České republiky v Trastrialu v Milovicích na Nymbursku a slyšet ji může tak také v koktejlu, který dnes... Teď už nevím a je to jasný. A je to jasný. Já jsem říkal... Hezký záběr. Brzo nějaký odkaz na zpracované video. Tak, tam se nás 14 autíčku mimo. Ono někdy tak nám to
podmínkách závodu. Ještě jednou.